Pěkně vítám. Dneska máme 30. března. Já už tady nějakou dobu pikíru nebo přesazuju rajčata a vzpomněl jsem si zase na nějaký příspěvky od lidí a uvědomil jsem si, že je spoustu lidí, kteří to prostě nikdy nedělali, kteří to nikdy neviděli a nikdo je to nenaučil. Takže hned říkám ze začátku, prosím vás, tohle není zase jediná cesta, existují jiný způsoby, takhle to dělám, funguje to, nebojte se, zvládne to každý amatér, není to raketová věda, zahraniční celkově není raketová věda, jen se chce naučit nějakých pár základů. Dneska se budeme starat o rajčata, budeme je přesazovat do nějaký větší nádoby nebo do záhonku, to je úplně jedno. Takže ukážeme, co s tím. Teď řeknu, proč budu přesazovat a pikírovat já. Budu přesazovat z tohohle důvodu, že mám málo místa na začátku, kde ty rostliny se mi můžou takzvaně rozjet. Mám takový topný dečky, malinkatý, které jsou vlastně velký jako ten sedbováč. Já to dám pod to a vemte si to, že v tomhle sedbovači já plátnu, nebudu to počítat, tam třeba 100 rostlinek. Takže já najednou si předpěstuju 100 rostlinek. 100 rajčat v tomhle případě to bylo. Ona samozřejmě všechno nevzešlo, ale na druhou stranu já chci vyzkoušet hodně druhů rajčat. A hledám takzvané ideální rajče. Rajče, který by nám chutnalo za všech podmínek a situací. Takže já nepoužiju všechny ty rostlinky, které jsem tady vysel, ale použiju je 4 a když se mi líbí, tak 6 je maximum od jednoho druhu. Proto už vidíte, že už tady mám něco přepikírovaného. A zároveň si nějakým způsobem docela slušně zjistím, jakou mají klíčivost ty semínka. Jo? Tady vidíte 100%. 100%, 100%, tady vyšly třeba 3 z 10 nebo 4, jo, tady vyšly 4, rozumíme si. Mám představu i o té klíčivosti. Takže já si tu rostlinku budu přesazovat z toho důvodu, každá rostlinka potřebuje živiny. Kolik si myslíte, že je živin v takovémhle množství substrátu? Prakticky žádný. Ještě to je výsevní substrát, který je, dalo by se říct, že bez živin, tak ta rostlinka jede prakticky jenom z toho semínka. Plus nějaký živiny jsem jim tam dodal já. S tím, že jsem to zalil jednou nebo dvakrát chemickým hnojivem, který mám lehce zředěný. Na ty rostlinky člověk musí být hodně opatrný. Takže jsem je trošku se nepřeživil, ale ne nějak jako slavně. Jo? Aby prostě takovýhle způsob, aby vyjeli, jsem spokojený. A teď ty rostlinky chci dát už do nějaký nádoby, nebo misky, nebo do čeho máte vy možnost. A pokud možno, aby už ta nádoba vydržela do doby, než to dám na nějaké stanoviště. To znamená na záhon, do foliovníku, do skleníku, sousedce, sousedovi, rozumíme si. Prostě potřebuju nádobu, která bude mít dostatek živin na to, aby dneska máme nějaký poslední březnový den, takže máme duben a polovina května, než to můžete dát venku. Takže měsíc a půl, aby ta rostlina vydržela s energií a se živinama. Samozřejmě pokud je tam nedodáme jiným způsobem. Já se toho snažím vyvarovat, protože už mám nějakým způsobem dostatečnou základnu a jsem schopný si vyrábět svůj kvalitní kompost. Já vám ho ukážu a vyrobím ho dost. Bude o tom zase video. Možná mě hodně lidí odsoudí, protože ho vyrábím, mám tam jak dřevěný kompostéry, tak plastový kompostéry. A zjistil jsem, že v tom plastovém kompostéru, v tom hnusném, který má každý druhý týpek na zahradě, tak jste schopný si vyrobit opravdu poměrně kvalitní, nebo za mě velice kvalitní kompost za 50, za 60 dní, což je úplně pecka. A takže já už jsem si ho tam vyrobil třeba kubík a půl a už tam jede další kubík a půl. Ale víte, co to je kubík a půl? To je obrovský množství. Vemu si teda ten kelímek, pedlahev, od jogurtu, co máte. Říkám, je to na každém z vás. Koukejte se, je tam zase omezený množství živin. Je to jasný pro každýho. Ale co udělám já? Říkám, mám kompost. Tady vám přesně ukážu tu alchymistickou dílnu mojí. Jo? Tady mám překátrovaný kompost. Koukejte se na to. Vypadá to jak černozem. Tady jsou takový ty hrudky, co se neprošly tady tím sítem. A tady mám zahradnický substrát. A to samý. Jo? Ty horší fragmenty jsou tady a ten překátrovaný je tady. Abyste viděli, co tam přesně dávám, do toho koníčku vražte nějakou kačku, ať to k něčemu vypadá.
jenom vám to usnadní cestu a usnadní vám to tu pěstitelskou, ty pěstitelské schody, kterýma budete postupně postupovat. Jo? Prostě berte to tak, že to je koníček, a ne, že ten koníček bude dávat vám, on vám dává, ale to pochopíte později, ale vy mu musíte ze začátku dát prostě. A pak uvidíte výsledky. Teď to vemu ten svůj kompost a dám ho tam, já se to neměřím na nějaký gramy, prostě já zbouchám to tam od oka. A tady je krásný pavouk, tak ho pustíme ven. Tak, dám ho tam třeba slabší polovinu, něco takového, když tam toho dám víc, nic se neděje. Ten kompost není nějak agresivní, neublíží už těm rostlinkám. Ty rostlinky z něho dokážou vyžít opravdu ty dva měsíce. Jenom tady z toho, jenom to bude dostávat vodu, nic jiného. Pokud se teda nespletu. Tak. Takže teď sem dám ten kompost. Protože ho mám, říkám, jo? Když ho nebudete mít, hold, musíte dát to, co máte, ale uvědomte si, jak malá je to nádoba a ta rostlinka z toho bude žít. Jo? Takže tohle si furt uvědomte, že ta rostlinka potřebuje živiny. Čím větší luxus živin a plnohodnotných živin dáte té rostlince, tím bude víc prosperovat. Koukněte se na to, paprička, jo? Koukněte na to, jak je tlustá. Mám tedy ve skleníku. Teplota se tady pohybuje od 12 do 25 stupňů. Takže to není nic moc pro papriku, ale přesto se jí daří dobře. Zbytek květináčku si doplníme zahradním substrátem nějak do roviny. Mám to takhle vyzkoušený, je to z toho důvodu, že ten kompost je teď načechraný, jak se kátroval, jo? Tak je takový hodně vzdušný. To se za chvilku změní, uvidíte hned. Tak máme doplněno. Víceméně všechno stejně. Dáme vodu. Já už to mám nějak jako ve voku. Jde o to, aby ta voda nasytila ten substrát. Vidíte to, jak to klesá. Jo. To si každý musí vyzkoušet, co zrovna teda tam má za tu hlínu nebo za ten substrát v těch květináčkách. Tak. Taky jakoby ona to trochu vytlačí vzduch. Sazeničky, koukejte na to, jak jsem říkal, chci 4 sazeničky nejmí a 6 je maximum. A musel by být hodně zvláštní, ale tohle je na každém zase, jo. Co udělám? Vysvětlím teďko, jak se to rajče zasazuje, takže tohle bude demonstrace. Vemu tady tu sazeničku, šetrně ji vyndám. Když se kouknete, ta sazenička má krásně víceméně prokořeněnou. A můžu jí dát rovnou do toho květináčku. Šup, hotovo. Je to zasazený, rajče poroste, nebojím se toho. Ale já to tak neudělám. Vysvětlím vám proč. Tyhle rostlinky nejsou nějakým způsobem vytáhlí, takže není to u nich třeba dělat. Ale jestliže máte méně světla, tak se vám stane, že ta rostlinka je třeba takhle vysoká a tyhle lístky jsou někde až tady. A tady máte takový stonek, který je víceméně k ničemu. Ale posloužil by k tomu, že by z něho vyjaly kořínky a ta rostlinka by dál zakořenila. Tak, takže bych tu rostlinku vzal a dal ji úplně takhle, takhle přesně. Rostlinka bude vypadat, vidíte to, mám ji přesně mám přesazenou na ty první listy. Tak bude vypadat třeba za 10 dní bude vypadat takhle, jo, tahle rostlinka. Kdybych ji takhle nechal. Prostě se stane to, že ta rostlinka, ty kořínky, normálně se zakoření tady odsud dolů a tady bude víc kořínků. A to je vlastně všechno s tím pikírováním, než tím přemýšlím. Nehledal bych nad tím nějakou jinou složitost, jo? Aby jsme ji v tom neviděli hlavně. Přesazování rajčat je víceméně jedna z nejjednodušších věcí. Musíme dodržet jenom zase pár věcí. Když to přesadíme, uvědomte si, ta rostlinka je opravdu ve stresu, takže ona se tak jako trochu vohne a bude jeden den, maximálně dva dny taková jako stará stařenka vohnutá, jo? Takže nechceme jí dávat na prudký světlo a nechceme jí zase dávat nějak do stínu. Prostě nějaký polostín a ať se tam má příjemně, ať tam má hezky vlhko a ať tam má nějaký světlo.
hotovo. Zálivku a živiny, všechno už si tam, zálivku máme a živiny si to tam ty kořínky za chvilku najdou. A to je všechno se sezováním rostlin, že tím tak přemýšlím. Tak si to vemte, že tady 10 minut kecám a jde to ukázat za 10 vteřin. Ale já radši tam říkám ty věci, které mě napadají, na které se lidi ptají. Ona se to potom totiž textem se to strašně blbě vysvětluje. Jak říkám já, a jak to říkali učitelé, kteří mě něco naučili, je lepší jednou vidět, než 10krát slyšet. Tak jo, tak já tady nějak nabouchám ty rejčata. Ještě abych nezapomněl, dost důležitá věc, popisovat si věci. A furt popisovat, a furt popisovat, a furt popisovat. Protože nic víc vás nenaštve a nesklame, než když se budete těšit na žlutý krásný rajčata a vyrostou červený, tlustý a mouční. Protože jste si to nepopsali a myslíte si, že si to pamatujete. Říkám vám, nepamatujete, já osobně už druhý den nevím, kam jsem to zasadil. Jo, takže už jsem se ponaučil a fakt ty rajčata, papriky, tady ty množstevní věci, okurky, popisovat, popisovat a popisovat, takže jdu popisovat. Už vám tady ukázat, jaký teď budu pikírovat rajče. Maxi rajče, koukejte na to. Jmenuje se Yellow Gazelle Band a 100% klíčivost. To vedle 100% klíčivost. Vedle Toro. Toro, to je tady to 100% klíčivost. Chápete? Proto mám rád tady ty semínka. Dá se na ně spolehnout. Je mi úplně teda jako líto ve finiši, že vyhodím zbytek rostlin, ale já opravdu nechci pěstovat tolik velkých rajčat. A když mám také na výběr, tak si také ty rostliny prohlídnu a kouknu se a vyberu si ty nejsilnější, jo. Problém je v tom, že oni jsou opravdu skoro všechny stejný. Nebo problém, je to dobře. Ale kdyby tam byl vidět rozdíl ve velikosti, tak jsou mu ty největší. Takže takoby ty nejvzrůstnější. Tak jsou mu ty, co mají nejvíc listů, aspoň. Ale stejně zasadím co nejníž, jo. Tak. Vidíte, a nevadí to, když mám takovýhle malé kořínky, nevadí. Dokonce některým rostlinám to pomůže, protože když jim zakrátíte ty kořínky, tak ona si řekne, tyjo, někdo mi ustřih vlasy, koleže, můžu růst. A začnou růst ještě víc. Takže i tady to je nějaký smysl toho přesazování. Lístečky, co používám, když nemám takový ty cedulky, tady ty, když mi dojdou, protože těch je taky formálo, tak stříhám z pedlahví takovýhle proužky. Je to dostatečný, akorát to potom na konci sezóny člověk až to, jak to vyhazuje furt. No, protože už napíšete na to nějakou fixou, která je nesmívatelná a která člověk musí doufat, že ta fixa tam vydrží tu sezónu. A nebo nemusí, stačí vám jenom toho přesazení. A máme tady další obří rajče, jmenuje se to Jirgus. Ale to jsou už pořádný rostlinky. Tak a zase, jo, utopím jí tam prostě. A kdyby ta rostlinka byla větší než ten květináček, tak ji tam klidně normálně stočit, jo, vůbec nic se neděje. Ano, toho. Určitě se nebojte nějakých takovýchhle věcí. Nebojte se ani složitějších věcí. Všechno je to jenom o tom, že se to člověk musí naučit. Učenej z nebe nespát. Každý jsme se to museli naučit. A pozor. Taktiky a způsoby pestování se furt mění. Takže to, co se naučíte před 10 lety, možná dneska už neplatí. A nebo naopak. Tak jo, mějte se hezky a rejčetům zdar.
plísni zmára.